Tak byl to určitě emotivní zápas. V pěkné atmosféře, v pěkné kulise. Vytvořili trnavští fanoušci na krásném stadionu, který chutná fotbalu a kde se fotbal hraje dobře. Já bych řekl, že první polčas soupeř měl určitě nepříjemnější situace než my. My jsme nebyli tolik nebezpeční pro soupeřů branku a působili jsme nějakým rozpačitým dojmem. Paradoxně bych řekl, že to vyloučení Romana Procházky nám prospělo, protože mužstvo se semklo daleko víc ještě na druhý polčas. V kabině to šlo cítit z hráčů, že chtějí vytvořit takovou tu kompaktní hradbu a chodit do protiútoku a zlobit soupeře právě těma protiútokama. Myslím si, že začátek druhého polčasu jsme chytli výborně, potom jsme střelili branku, samozřejmě pak soupeř měl více hry, ale my jsme hrozili neustálýma breakama a v závěru, a co to Maček vlastně rozhodlo o té hře. Já mužstvu děkuju za srdce a za vůli, kterým dokázali tohle těžké utkání vyhrát. Děkuji pěkně. Poprosím teda domácího pana Jarábka, chce vařit. Tak klobok dole pred trnavskými fanúšikmi, protože v takéto atmosfére se naozaj hrá futbal. Futbal sa hrá pre divákov a hrá sa futbal v takéto kulise len a len. Pre hráčov je to motivujúce. Ja som hovoril chlapcom, že konečne majú vypredaný štadión a môžu si zahrať futbal. Trnava bola lepšia, určite bola lepšia. Hlavne teda potom vylúčení Romana Procházku, jak Pavel spomínal, pretože tam našich asi 5 alebo 6 hráčov nesplňa srogolingové kritériá. Čo sa týka nasadenia, futbalových vecí a prakticky aj ten gól prvý sme im ponúkli po štandardnej situácii, o ktorej sme vedeli, že to tak Kopik a Šparík dali potom gól a ten druhý gól nebudem komentovať, pretože vlastne to neurobi dorastenické mužstvo, čo sme urobili a vlastne to víťazstvo je až veľmi ľahké pre Trnavu, pretože hrá do jedného navyše a po takomto výkone jednoznačne zaslúžené víťazstvo Trnavy. A som rád, pretože som Trnavčan a aj keď ten zápas bol emotívny, Trnava je boj o titul ďalej a teda myslím si, že si to zaslúži hlavne kvôli tým ľuďom, že v tom boji o titul stále. Ďakujem pekne. Nejaké otázky máme? Z Tomačeka sa stáva Žolík. Tak Laco, my sme zažívali nasazení do základní sestavy, ale nakonec sme dali přednost sestavě, která minule vlastně vyválčila i do toho jeho příchodu vedení, takže jsme nechtěli měnit tu vítěznou a Laco tam přišel a udělal to, co měl udělat, dal pojistku, protože kdyby toho góla nedal, ještě by se třeba 2 minuty nastavovalo a tam se může stát cokoliv, takže je důležité, že začal střílet branky, potom zranění a po té operaci nohy, kdy nebyl úplně v optimální pohodě a z těch zápasů, kdy jsme mu ho postavili do začátku, to nebylo úplně stoprocentní a hlavně mu to nestřílo, tak jsme rádi, že začal dávat branky. Po všetkých zápasech, kdy Spartak přišel o hráča, hrál minimálně o 50% lepší, jako tomu bylo Kimpovi 11. Rozmýšlete, že začnete nastupovat jedno méně? Ne, tak já si myslím, že dneska cítil jsem z hráčů od začátku, Vion hrál takový uvolněnější fotbal, my jsme byli, bych řekl, nebyli jsme úplně ve svý kůži a kdyby ta tíha prostě toho blížícího se závěru na hráče trošku dopadla, nebyli jsme uvolnění, neběhali jsme úplně optimálně, potom v těch 10 prostě to mužstvo, kdyby se to nakoplo a více zmobilizovalo, takže tady bych řekl, že spíš příčina toho, že opravdu jsme jít do každého zápasu jenom čistě na vítězství, tak samozřejmě to mužstvo naše na to není ještě zvyklý, takže těch 10 lidí nás prostě zmobilizoval. Můžeme ještě na domácího trenéra, počasí šel dole Berna, bylo to kvůli výkonu alebo taktické střelení? Nebylo to kvůli výkonu, mal zdravotné problémy, vlastně jako dlouhodobo. Hlásil, že ho bolí achilovky, má nějaký zápal v týždni, mal antibiotika a tam mu to ozvalo, takže tam to bylo vyničené. Na trenera pana Jarábka, ste výkon Andreja Bleka v prvom počase na tom novom poste na ľavom obrancovi, zachránil tam jeden gól na brankovete? Tak, hral tam prvýkrát. My naozaj máme takú situáciu, že
prakticky hrající trenér musel nastoupit dneska, Matěj Ondrejka, který chodí hrávat za Volkovce 5. ligu a prostě taká realita, dneska to bylo vidět, protože keď hrá mužstvo jedného navyše, tak malo by predviesť iný futbol. Určite aspoň si prihrať trikrát za sebou a nie je to, čo predvádzali naši hráči dneska. Ešte nejaké otázky? Nie, ďakujem pekne.